právě. Ze zák tam nepotřebuju na pilota. Myslíš, že se to nebude hodit? Ty jsi mrštný jak šebrle, člověče. Až kam mu to šaháš? No, když jsou ženský, tak to je super. To lepší, to, že? To je jasné. Takže to není. To? Aha. Co chceš? Chuť jak chceš? Oh, no, no.